Dobrý den, vítám vás u našeho videopodcastu, ve kterém se zaměříme na téma větrné energie a větrných elektráren. Obnovitelné zdroje energie se v České republice za posledních několik měsíců staly tématem číslo 1. Na úvod ale několik dat. Česká republika dnes vyrábí z větru přibližně 1% veškeré energie, kterou spotřebuje. V překladu jde o více než 200 větrných elektráren, které vyrábí 372 MW elektřiny. Pro lepší představu, 1 MW byste najednou dokázali ohřívat vodu ve 400 až 500 rychlovarných konvicích. Celoevropský průměr výroby energie z větru je 20%. Třeba Dánsko, které bývá uváděno jako vzor, přes vítr loni pokrylo téměř 60% své spotřeby. Při rostoucí poptávce logicky vystává otázka, že zdroje jako uhlí nebo jádro nejsou obnovitelné, jsou vyčerpatelné. A levnou a dostupnou energii chceme a potřebujeme všichni. Jsme zvyklí, že ze zásuvky teče proud, televize běží a telefon si nabijeme během pár minut. Cílem však tak musí být nutnost docílit optimálního energetického mixu. My sice nemáme moře jako Dánsko, ale naše hranice obepínají hory, které potenciál k využívání větrné energie poskytují. Podmínkou však zůstává, že v takových místech musí foukat vítr o rychlosti minimálně 6 metrů za sekundu, aby se větrné elektrárny vůbec vyplatilo stavět, tak jak uvádí zástupci společnosti ČEZ Obnovitelné zdroje. V souvislosti s urychlením výstavby obnovitelných zdrojů energie, zejména větrných elektráren a fotovoltaik, stát vytipoval tzv. Akcelerační zóny, což jsou plochy s nejmenším střetem s ochranou přírody a dalšími veřejnými zájmy. Jedná se o 94 lokalit napříč celou Českou republikou, kde se zjednodušuje povolovací proces. Vymezení akceleračních zón na celostátní úrovni vyplývá z požadavků Evropské směrnice a zákona o urychlení využívání některých obnovitelných zdrojů energie. Je účinný od roku 2025. S nástupem vlády Andreje Babiše došlo ke zmenšení vytipovaných lokalit z 2685 km čtverečních na pouhých 474 km čtverečních, což je 6/10 rozlohy České republiky. Uhelné elektrárny stále tvoří více než třetinu domácí výroby elektřiny. Po roce 2030 dojde k jejich postupnému útlumu. Nejde o vzdálenou budoucnost. S těžbou plánuje v roce 2033 skončit třeba lom Bílina, který zásobuje elektrárnu Ledvice, jejíž 660 MW blok má nejvyšší výkon v Česku. Ledvice se chystají na nové alternativy, jako je paroplyn nebo malé modulární reaktory. Ani jeden ze zdrojů však není zdrojem obnovitelným. A vznik fotovoltaických či větrných elektráren se zvláště v posledních měsících střetává s odporem především místních komunit. Já bych teď ráda navázala tím, na co záměry a realizace větrných elektráren v praxi nejčastěji naráží. Většinou to není jen otázka toho, jestli jsou lidé ekologicky smýšlející nebo ne, ale spíš toho, jak moc projekt zasahuje do jejich každodenního života a jak je celá výstavba komunikována. Veřejnost se nejčastěji staví na odpor kvůli obavám z dopadu na krajinu, snížení kvality života a také kvůli pocitu, že o projektu nebyla dostatečně informována. Často se opakuje strach z hluku a celkového narušení klidu v okolí obce. Pro mnoho lidí je navíc problém i samotná výška větrných elektráren, to, že jsou viditelné na velkou vzdálenost. Velké nedorozumění často vzniká mezi investory, veřejností a legislativou. Investoři projekt prezentují hlavně jako ekologický a energeticky potřebný, zatímco místní obyvatelé ho vnímají jako zásah do jejich prostoru, kde žijí. Legislativa do toho vstupuje složitými povolovacími procesy, které jsou pro běžné občany nečitelné a nepřehledné, a tím vzniká nedůvěra a pocit, že se rozhoduje někde nahoře bez nich. Faktem zůstává, že řada investorů u již realizovaných projektů v území své záměry s veřejností nekomunikovala, protože stavěla jako soukromý investor na soukromých pozemcích. Mnohdy se o záměrech veřejnost také dozvídala pozdě, pokoutně, bez hlubší ambice uvést veřejnost do problematiky, kdy obnovitelné zdroje energie potřebujeme. Negativně do procesu vstupují i dlouhé povolovací procesy, kdy investoři nechtějí představovat něco, co není jisté, že vůbec postavit půjde. U větrných elektráren například probíhají měření, zda je síla větru dostačující a realizace větrné elektrárny smysluplná a rentabilní. Dochází i k posuzování vlivu na životní prostředí EIA.
Část zmíněných problémů budou řešit jasně vymezené akcelerační zóny, které mají povolovací proces urychlit. Do veřejných diskuzí mnohdy vstupuje také NIMBY efekt a ze sociálních sítí se do reálných úvah propisuje vliv dezinformací a manipulace veřejně aktivních lidí i části politiků o tom, jaké negativní vlivy mohou elektrárny mít. V poslední době se o to postaral například poslanec Jindřich Reichl. Odpůrci větrných elektráren často upozorní na to, že i když jde o obnovitelný zdroj energie, jejich výstavba může mít výrazný dopad na krajinu a argumentují tím, že větrné elektrárny jsou velmi dominantní prvky, které jsou viditelné na velké vzdálenosti a mohou změnit charakter území, hlavně v turisticky atraktivních nebo přírodně hodnotných lokalitách. Dále odpůrci často zmiňují obavy z hluku. Když investoři uvádějí, že elektrárny splňují limity, lidé se bojí, že hluk, případně nízkofrekvenční zvuk, bude dlouhodobě narušovat jejich komfort a kvalitu života. K tomu se přidává i problém, kdy rotující lopatky vytvářejí pohybující se stíny, což může být pro obyvatele obtěžující. Odpůrci také argumentují tím, že větrná energie je závislá na počasí a proto není stabilním zdrojem. Upozorňují, že pokud nefouká, výroba elektřiny klesá, což vyžaduje záložní zdroje nebo dostatečnou akumulaci energie, která zatím není v Česku dostatečně rozvinutá. Ve stabilitě obnovitelných zdrojů se právě solární elektrárny a větrné elektrárny skvěle doplňují. V noci více fouká, ale nesvítí sluníčko a tak lze docílit doplňující se vzájemné bilance. Podle Akademie věd České republiky má Česká republika potenciál v roce 2040 vyrábět až 18,8 terawatt-hodin elektřiny, což by pokrylo kolem 28% spotřeby elektřiny. Elektřinu lze zároveň ukládat do bateriových úložišť. Stále se ale bavíme o energetickém mixu, kde obnovitelné zdroje budou tvořit část, nikoliv 100% potřebné výroby. V debatě se objevuje i argument ekonomické spravedlnosti. Odpůrci se ptají, kdo z projektu skutečně profituje. Často mají pocit, že hlavní přínos má investor nebo stát, zatímco místní obyvatelé nesou negativní dopady. Pokud obec nezíská jasně nastavené kompenzace nebo přímý benefit, odpor veřejnosti bývá výrazně vyšší. A v neposlední řadě odpůrci upozorňují na dopady na přírodu, zejména na ptactvo a netopíry. A jaká bychom závěrem navrhovali řešení? Když to zhrnu z pohledu odpůrců, tak pro ně nejde ani tak o to, že by byly automaticky proti obnovitelným zdrojům. Spíš zdůrazňují, že problém je v dopadech na konkrétní obce a v tom, jak jsou projekty větrných elektráren prosazovány. Řešením je trvalá osvětová kampaň založená na faktech a datech institucí. Za největší problém totiž celé diskuzi považuji to, že stát v osvětě zaspal, selhal a nyní prohrává bitvu s dezinformátory. Do diskuze vstupuje velká neochota společnosti přizpůsobit se změnám a pochopit, že alternativní zdroje energie, obnovitelné zdroje energie nutně potřebujeme. Myslím, že bude velmi těžké prosadit změnu v přemýšlení. Zároveň nebude možné najednou vypnout všechny uhelné zdroje. Nejsme na to připraveni. Děkujeme za pozornost.